Jednou dobrý večer, dámy a pánové, zůstali jste v hojném počtu, což je báječné. Quite a lot of people in the audience, right? And as a sweet surprise for you, as a bonus, a jako překvapení, jako sladký dárek, Miss Anastasia Kobekina. Maestro Paavo Järvi. A Ivo Kahánek. Congratulations to all of you. May I start with the lady, gentlemen? First question is obvious. I cannot leave this question. Playing a cello concerto by Dvořák in the Dvořák Hall and the prestigious Dvořák Festival, is it very emotional? You have a mic over there. I'll just translate. Samozřejmě první otázka, nemůže nezaznít hrát Dvořáka ve Dvořákově síni na prestižním Dvořákovském festivalu. Je to emotivní? Well, of course. I was imagining this moment so many times, you know, when I will walk on stage and I will be playing your music for you. And indeed, so many times during the concerto, I felt overwhelmed and so moved by the moment that I'm able to leave this music here and play it with such an amazing musicians and of course with Maestro Paavo Järvi. Člověk to může hrát mnohokrát kdekoliv, ale tady je to samozřejmě úplně něco jiného. Hrát vaši hudbu pro vás tady byl pro mě velkým zážitkem. One more question to you. If you would listen to your colleagues playing and one would be absolutely perfect technically, but dry emotionally, and the other would be very emotional with little technique inaccuracies sometimes. What would you prefer? Otázka zněla, kdyby poslouchala nějaké své kolegy, hudebníky, hudebnice. Jeden by byl skvělý technicky naprosto, ale trochu suchý v emocích. Druhý by byl skvělý emočně, ale občas tam byla nějaká nepřesnost. What would you prefer? Čemu byste dala přednost? I think music should live and speak, and I always for the music. Na to nedokážu odpovědět. Hudba je tak velká, je to různé. Já myslím, že to chce každopádně potlesk váš za tuhle laskavost. I'm ashamed that we are making an interview here on the rostrum. Maybe we should do it in the tram, right? Vysvětlím, proč jsem se takhle zeptal. Omluvil jsem se, že děláme rozhovor tady, tak jako tradičně v Rudolfínu, že bychom ho možná měli dělat v tramvaji. Maestro vysvětlí, proč. Would you explain why I'm asking this? In Zurich, we have this very nice it was an idea of the people who work in the marketing department. And right. They said, instead of doing the interview on stage or maybe in the office somewhere, why not try to find a new place? And we have done maybe 3 or 4 interviews in the moving tram. Really? Yes, and the tram is going through Zurich and we are talking to various people and it seems like people notice it and they like it. So next time we guess we can find the tram here. Maybe an inspiration for Dvořákova Praha Festival, right? No, my jsme se rozhodli, a fakt je, že to byl nápad lidí z marketingu od nás, z orchestru, že proč pořád dělat rozhovory takhle tradičně, že bychom to mohli zkusit třeba v jedoucí tramvaji. Tramvaji, která projíždí Curychem, takže vlastně ti, kteří se na to dívají, vidí něco i z toho města. Zkusili jsme to asi 4krát zatím, docela to zabralo, takže já myslím, že to je nápad hodný doporučení. Ivo, I suppose you cooperated on the stage for the very first time. What was it like? Jaké to bylo poprvé spolupráce s tak slavným člověkem, jako je Paavo? Dobrý večer, tak samozřejmě spolupráce pro mě byla úžasným zážitkem a
hlavně je neopakovatelné, že každý z těchto velkých lidí má svůj vlastní hudební svět, který samozřejmě vychází bytostně z autora, a tady u Páva bylo fascinující, jaké napětí dokáže vytvořit vlastně bez velkých pohybů, bez velkých gest, a jak ten orchestr hraje takovým až jako komorním způsobem. A naopak, když udělá to gesto tak, jak úplně dokáže zvukově explodovat, tak to je něco, co je neuvěřitelně chytlavé a co okamžitě toho solistu vtáhne, a zaplať pambu za to, protože aspoň člověk nemá čas mít trému před takto velkým jménem. What I did admire about you, maestro, it was the first cooperation, he says, and what I do admire is the way you change a very moderate conducting, which makes the orchestra play like a chamber one orchestra, and then suddenly bursting in gestures, and now it's real passion and it's real tension, and I'm absorbed, he said, and it was good because being absorbed means that I'm not nervous. Ivo, taky poprvé Beethoven, že? Trojka. Jak vnímáš tu skladbu? Stručně. Je to tak, samozřejmě Beethoven, třetí klavírní koncert, nejenom on, ale speciálně on je jedna z těch skladeb, která je na jednu stranu jako milovaná pianisty, protože je nádherná a jako neuvěřitelná. Na druhou stranu na tuto skladbu má prakticky každý, kdo trošku poslouchá klavír, nějaký názor, takže jako nelze se zavděčit všem. A mně přijde úžasné, že Beethoven vlastně naprosto mimo nějaké škatulky, on nevytvořil vlastně klasicistní dílo, které je jako dokonale vyvážené, přestože ano, je to tak, ale ten koncert je jako neuvěřitelně vřelá hudba, je to hudba, která je nesmírně romantická, přestože je napsaná vlastně v roce 1800. A zároveň je to hudba, v které Beethoven bojuje s osudem, a také je to hudba, ve které dochází až nakažlivé katarzy a kde jsou i takové, až bych řekl, jako punkové momenty trošku. A myslím, že to potvrzuje to, že my se na klasiky typu Beethovena nebo Mozarta dneska možná díváme s takovou posvátnou úctou a s takovým předsudkem, abychom hlavně něco nepřekročili nebo nepřekročili nějakou mez stylu. Ale myslím si, že Beethoven tento koncert a i svá další díla nepsal s tou myšlenkou, aby nepřekročil hranice z nějakého svého stylu, ale že je psal prostě, protože nemohl jinak, a že ta hudba se prostě dere z něj, a myslím si, že to je i možná jako správná interpretace. To condense what he said, actually, I was playing this Beethoven Piano Concerto No. 3 for the very first time. I know it's loved by pianists, but all of them have different opinions about it. And I think, or my idea is that though it was written in 1800, it is already romantic in a way, but there is something in it which I would call punky, because Beethoven was not as understood by many people now. He was not a statue. He was a living person. So there is a lot of emotions, a lot of his personal drama in this music, and that's what I loved about it. Then Bruckner tonight. Maestro, during his life, and even afterwards, he was and he has been underestimated by many. Starting with Viennese intellectuals and all others. You don't think he should be underestimated. Why? Za svého života, ale i do dneška Bruckner je často nebo byl podceňován nejenom vídeňskými intelektuály, ale mnohými. Což si jistě maestro nemyslí. Proč si to nemyslí? Well, in my opinion, it's just truly great music, and I think maybe the height, or very close to the very, very height of orchestral writing for a big symphony orchestra. To me, I never quite understood why people find it difficult. I do
I see certain reasons, perhaps because it's very long and it is quite slow build, which is exactly what actually attracts me about to this music. That there is a very clear architecture, but you need to really know how to build it and how to create the one long line and the culmination. The Ninth Symphony in particular is a complicated one, maybe the most difficult one to perform of all his symphonies, because of course it's unfinished and there is a last movement that is only available in some sketches. You mean the fourth movement? The fourth movement. So the third movement really was not meant to be the last. Yes. And at the same time, it certainly has the emotional kind of capacity or the depth to be the kind of a farewell, if you will. You know, the Ninth Symphony, of course, symbolically is often a farewell. So some people opt to perform the fourth movement that is reconstructed. There are few options. Yes. I personally don't, but I think that the ending needs to be kind of like saying goodbye to life, and kind of and it's not easy to find this moment and this mode and this mood, and it's also extremely taxing for the players, because the brass, who has to hold very long notes for a very long time in pianissimo, and it's just very, very difficult. This orchestra can do it, of course, and they do it very well, but it is really meant to be kind of the goodbye, the kind of a final goodbye. And he, like many composers, have tried to write the ninth and do something after, so that they wouldn't have the curse of the ninth, which often happens with composers. They die, you know, while writing the ninth or just after. But I think this piece is absolutely incredible. If you look at the older conductors, the really, you know, Blomstedt, for example, and Günther Wand, and so on, a lot of these really legendary conductors at the very end of their lives, they wouldn't conduct Stravinsky, or they wouldn't conduct Mahler, or they wouldn't conduct, you know, they wouldn't conduct even Tchaikovsky or even Dvorak, for that matter. But they would stick with a couple of really honest composers. Some, you know, Bruckner is definitely a choice. Maybe Schubert C major. There is something about Bruckner that kind of doesn't lie. It's there, and there is absolutely, just take it or leave it, but this is the truth. Bylo to dlouhé, ale bylo to strašně zajímavé. Pokusím se to co nejlépe rekonstruovat. Na tu moji otázku, proč je tedy advokátem Brucknera, když to řeknu ještě jednou. Maestro říká, podle mě v oboru symfonií dosáhl až na ty samotné výšiny. Patří k těm absolutně nejvyšším výkonům v té hudbě a v této oblasti. Vážím si ho. Na druhé straně chápu, proč někteří diváci, posluchači, lidé mu stále nemohou přijít na chuť. Ano, je to dlouhé, je to často pomalé, ale právě proto to mám rád, protože je v tom jakési obrovské vnitřní napětí. A musím říct, že právě ta 9. symfonie, všichni známe to prokletí 9. posledních symfonií mnoha skladatelů nebo několika skladatelů. Ta 9. je velmi náročná na interpretaci, na uchopení, na podání. Samozřejmě je to i proto, že jak obecně je známo, je svým způsobem nedokončená. Je tam ta 4. nedokončená věta, kterou po rekonstrukci někteří moji kolegové dirigenti preferují a hrají s orchestry, já ne. Tady jste slyšeli ty 3 věty, ale to klade velký nárok na to, jak uchopit tu poslední, jak zdůraznit tu myšlenku toho rozloučení, která tam nepochybně je. I když samozřejmě skladatel doufá, že to prokletí se jeho týkat nebude a že on bude skládat dál, ale přesto tady je
ten moment toho odchodu, toho rozloučení a ten není snadné uchopit. Jak emocionálně, tak technicky. Jsou tam pro hráče na dechové nástroje dlouhé pianissima, dlouhé pasáže. Je to náročné, ale je to krásné. A já si myslím, že tahle odpověď zaslouží váš potlesk. I'll give you some time to have a rest, and I'll come to Ivo and then to Anastasia. When I was preparing for this interview, I was listening to many versions of this Beethoven No. 3 piano concerto, one of them being with Daniel Barenboim playing and conducting. Many soloists, famous, successful soloists, have this dream of conducting one day. Is it your dream too? A teď to řeknu česky, já se omlouvám, že jsem začal anglicky. Když jsem se připravoval na ten rozhovor, tak jsem poslechl různé verze té klavírní trojky Beethovenovy. Jedna z nich Daniel Barenboim, který samozřejmě od klavíru taky dirigoval, což mnozí sólisté mají rádi obecně. A tak tedy moje pošťuchování na Iva je v tom, jestli taky on by někdy to rád zkusil s taktovkou. No, hudebně je to nesporně velmi lákavé, protože samozřejmě má-li člověk hrát jaksi vážně míněný takovýto klavírní koncert, tak samozřejmě musí mít celkovou představu, nejen představu o tom klavírním partu, takže jako umělecky je to velmi lákavé. Na druhou stranu, když to člověk zná ze strany těch hudebníků a ví, jak přísné soudy často dokáží o dirigentech vynášet, a to jsem ještě poměrně něžný, tak zase se mě vybaví ta situace, kdy člověk má třeba bohatou hudební představu, má co říct hudebně, ale ty ruce prostě nejsou na takové úrovni jako u těch profesionálních dirigentů. A vzhledem k tomu, že si dokážu představit, jak moc bych to od kolegů slíznul, tak jsem zatím k tomu ještě nenašel odvahu, ale třeba někdy se to podaří. Well, the answer has a number of layers or a number of points. Well, music-wise, or talking about art, it is of course something that one wants to try one day, because when one is preparing for the piano part, it's not only the piano part he's studying, but he must understand the whole orchestra, the whole structure of music. So it is tempting to make a step from piano to conducting. But on the other hand, knowing very well what many musicians think about conductors, and I'm quite diplomatic at the moment. I don't know if I want to try one day. You understand, don't you? You seem to understand, maestro. Samozřejmě. Maybe one day I would like to try, despite all these remarks, one of them being that also technically I'm not prepared at all, obviously. It's a craft as everything. But one day maybe I'll try. Anastasia, you played here tonight. You will play here tomorrow night. And from what I know about your cellos, about your instruments, you have two of them. One is quite contemporary, from Paris, I suppose, and the other one is Stradivari. What have you brought to here? Bude tady hrát zase zítra. Co vím, tak hraje na dva nástroje, jeden současný, jeden Stradivari. Na co teda hraje tady? So what instruments, what cello have you brought to Prague? Well, I thought that for the Prague I have to bring Antonio's. I thought that for Prague I have to bring a Stradivari cello. I see. Myslela jsem si, že do Prahy musím přivést Stradivari. So it's a cello from 1698. Yes. And, as also the premiere of the Dvorak concerto was played also on Stradivari cello, I thought that would be a good link. Nástroj z roku 1689, tuším, jestli to říkám správně, tak to teda něco znamená a myslela jsem si, že Prahu tím uctím. So you played the Stradivari yesterday and you will play tomorrow also with Haas Quartet. The cello parts will be doubled tomorrow. Interesting?
Yeah, surely. It's not every day that you hear a quintet with 2 celli, and I'm always for more celli in ensemble. Zítra budou violončela zdvojená v tom koncertu s hásovci, takže má, jestli je to dobrý nápad, no vždycky čím víc čela, tím líp. Taky tohle docela chce váš potlesk. Je to zábavné. I think time is ripe for the last question. Here, it's nearly midnight. And it's also the beginning or the threshold of a new season. If I ask you, what are you looking for and why in the forthcoming season, what would be your answer, maestro? Jsme jednak na konci našeho rozhovoru, ale jsme taky na začátku nové kulturní sezóny. Co by maestro vyzdvihl, na co se těší a případně proč? Well, the new season is starting, and there are so many concerts, so many interesting projects. But as usual, for me, the priority is always working with my own orchestra. I prefer working with Tonhalle-Orchestra rather than guest conducting. Mm-hmm. I do some guest conducting as well every season, but really the important work is in Zurich, where we really have a long-term goal in building the orchestra and working with the orchestra and getting close to the important repertoire, because relatively speaking, we are a new marriage, so to speak, and also it's my 4th year, I think, but there were 2 years in between that were lost due to COVID. So we really need to make up time, and there are so many projects that we have planned, and now we are starting the Mahler, recording all Mahler symphonies with Tonhalle. We are now finishing the Bruckners. We have just completed the Mendelssohn cycle, Fidelio, so there are a lot of things. Plus, of course, there are many tours with this orchestra. After we open the season in Zurich, we are going to Asia, we're going to Japan and Korea. And it's very, very busy, but it's very exciting. So I'm looking forward to actually everything, but mostly my work in Zurich. Tak samozřejmě těch projektů pro novou sezónu je spousta. Ano, já občas vystupuju nebo diriguju i pohostinsky, ale těžiště mé práce je s mým orchestrem, s tím orchestrem, s kterým jsme přijeli do Prahy, curyšským orchestrem. Víte, my jsme relativně mladé manželství, když to tak řeknu. Ano, já jsem s nimi 4 roky, ale z toho 2 roky byl covid, takže nás čeká spousta práce. Zcela namátkou dokončujeme natáčení Brucknerových cyklů Brucknerových symfonií, chystáme se na Mahlerovi, chystáme se na Mendelssohna, čili těch projektů je spousta a taky samozřejmě turné. Vyrazíme po té, co zahájíme sezónu doma v Curychu, vyrazíme do Asie, čeká nás Japonsko a Jižní Korea, takže je toho spousta a opakuji, já se snažím maximálně soustředit na práci se svým orchestrem. What about Ivo? Co čeká Iva? Co by si vyzdvihl a proč? Tak ve výhledu samozřejmě nejen mě, ale všechny české hudebníky, všichni už vidíme na obzoru rok 2024, tedy rok české hudby, takže to by měly být takové naše žně jednou za 10 let. Já tedy ještě předtím si to zpestřím pár koncerty, kde nehraju českou hudbu, ať už to budou recitály ve Francii nebo v Portugalsku. Ještě před koncem tohoto roku se velice těším na zcela nový repertoár, který připravuju pro koncert ve světové klavírní tvorbě, tady v cyklu FOK. No a pak už přichází tady rok 2024, kde bych vyzdvihl jednak
jednak koncerty, na které se připravuju i v rámci střední Evropy, v rámci Německa, Rakouska, Slovenska, tak i na jihoamerické turné, kde všude se budu snažit maximálně propagovat českou hudbu, ale nejen tu. Well, as all Czech musicians, I'm looking forward to 2024, which is here called the Year of Czech Music because of various anniversaries, Smetana and Janacek and so forth. Before that, at the end of this year, I'll be playing in various European countries, be it Portugal, Italy, France, and I'll be studying new repertoire because my aim is not to play Czech music only here during next year, but to play it in other countries, be it in neighboring countries like Germany and Austria, Switzerland maybe, but I'm also planning to bring Czech music to Latin America, right? Anastasia, what will be your plans? Taking a rest or big plans? Big plans. I play baroque cello. I play also viola da gamba, and I want to learn electric cello. I think this is a good thing. No, já mám samozřejmě To velké. expand repertoire and not always playing. Of course, the core repertoire will stay always the same, but I would like to explore other. Samozřejmě ano, je nějaký základní repertoár, ten, který člověk hraje pravidelně, ale já se těším také na to rozšiřování toho repertoáru. Věřte mi, že mám pro novou sezónu velké plány. Dámy a pánové, děkuji, že jste zůstali, vážíme si toho a pojďme ještě jednou poděkovat těm, kteří tady zůstali s námi. Miss Anastasia Kobekina, our beloved friend Ivo Kahánek, já děkuji za nezištné konzultace na rozhovor s tímto mistrem své kolegyni Alence Sojkové. Dámy a pánové, pan Paavo Järvi. Thank you so much.